Polívková smrť je dobročinný projekt, v rámci kterého si můžete od 10. do 13. října zakoupit polévku na pěší zóně Anděl a přispět tak na podporu Centra moderní rehabilitace Ergoaktiv. Prostřednictvím polévek tak organizátoři nabádají k zdravému životnímu stylu. Tak oni ty polívky souvisejí s tím zdravým životním stylem a my přece jenom tím, že vlastně máme klienty po mozkových příhodách a úrazech hlavy, tak vlastně ten zdravý životní styl předchází trošku té mrtvici. O tom, zda si na polévce pochutnáte, nemusíte vůbec pochybovat. Ve vaření se střídají kuchařské celebrity, které polévky připravují ve svých domovských restauracích. Dýňovou polévku měl na starosti porotce kuchařské soutěže Masterchef Marek Fichtner. S přípravou neobvyklého množství 100-litrové polévky neměl problém. Jelikož jsem pracoval na zámořském oceánské lodi, tam jsme měli 2,5 tisíce hostů a 1000 posádky, takže tam se vařilo víc než 100 litrů polívky. Ty kotle na polívku byly takový skoro bazény. Většina návštěvníků se s projektem seznámila již minulý rok, kdy se akce konala poprvé. Znám to, protože tady prodává brácha, tak mě pozval, ať se jdu podívat, a teďka jsem přidal dýňovou polívku a je skvělá. I saw it on Facebook and that's the reason I went here to have a look. Věděla, protože jsem se to dočetla v Metru, v těch novinách, ale jinak tady je to každý rok. V tuhle chvíli je to vlastně tak, že polívková smršť nějakým způsobem vlastně pomáhá hradit tu péči, tu rehabilitaci těm lidem, kteří si ji nemohou dovolit. Celkem se podařilo vybrat 93 000 korun. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Anna Herjanová.